tady takhle, tady úplně, tak to je můj praděda, který za první světové války lítal na těchto těch strašně slabých a subtilních letadlech za Rakouskou Uhersko na Balkáně a po skončení války se sebral a cestoval, byl nějaký 2 nebo 3 roky ještě pryč, než se vrátil do Prahy, a můj praděda, ten žil fakt jako epický život a tohle téma mě fakt zajímá. Našel jsem to úplně náhodou na internetu, protože stačí do Google napsat Epic Life a vyjede vám tam celá teorie o tom, jak epicky žít. Ale dá se vůbec epicky žít v dnešní době? A co je to vlastně epický život? To slovo epický funguje jako hodnotící výraz, který vyjadřuje subjektivní, jak pozitivní, v závorce skvělý, úžasný, velkolepý, neuvěřitelný, tak leckde i negativní, v závorce masivní, krutý, zdrcující, hodnocení autora. To znamená, je to něco, co je jako ode zdi ke zdi, nebo třeba řekněme nahoru dolů. Epický život si potom představte úplně stejně. Když totiž epický život porovnáte s nějakým takovým jako běžným životem, tak i v běžném životě samozřejmě máte nějaký takový různý vzestupy, pády a samozřejmě i zážitky, které považujete za skvělý, a nebo situace, které pro vás jsou nějakým způsobem vlastně špatný. Typicky, tady v korporátu vás povýší, tady zjistíte, že máte 10 000 nedoplatek na elektřinu, tady si užijete dovolenou v Chorvatsku a tady třeba dostanete chřipku. Ale v běžném životě jste furt v nějakém komfortním pásmu, který je pro vás jako, dalo by se říct, snadno řešitelný. Epický život naproti tomu kmitá sice úplně stejně jako běžný život, ale s mnohem větší amplitudou. A jste úplně mimo tohleto vaše komfortní pásmo. A není to navíc jenom o nějaký amplitudě kmitání epického a normálního života, ale jsou tam samozřejmě i další elementy, které epický život utvářejí. První z nich je svoboda, která dává nějakým způsobem možnost si vybrat. A proti tomu stojí povinnost, závazek nebo jakýkoliv dluh, který tuhle tu svobodu potom utlačuje. Druhý je dobrodružství, který je vlastně, by se dalo říct, opakem bezpečnosti. Je to o nějakém vystoupení z komfortní zóny, ale je to třeba taky o cestování, je to o zážitcích a samozřejmě je to potom taky o adrenalinu. Další je potom překvapení, který samozřejmě zabíjí jakýkoliv plánování. A potom tady máme jako rozlišení na hrdinu a oběť. Když o sobě totiž něco vyprávíte, jste v tomhle tom vyprávění za hrdinu nebo jste za oběť? V obojí v tom příběhu být nemůžete. Buď vyprávíte, že jste něco dokázali, anebo taky, že jste třeba nějak neuspěli a nabili jste si hubu. No a na druhé straně vyprávíte, proč to vlastně vůbec nevyšlo, že jste obětí třeba změněných nějakých podmínek nebo něčeho podobného, a v takovémhle případě jste za oběť. No a poslední, co tady máme, tak to jsou vzestupy a pády, což je takový vlastně opak jistoty, by se dalo říct. A je to hlavně o nějaký ochotě podstoupit riziko. A samozřejmě, buď to skončí nějakým jako failem, anebo třeba je to vítězná story. Ale to v tomhle tom už vůbec nehraje roli, protože pro epický život se počítá, že jste to zkusili. Jo, jenomže jde takovej epický život dneska vůbec žít? Každý jsme totiž v nějaký svý komfortní zóně a čím jsme starší, tak tím míní samozřejmě chceme opustit, že jo? Protože máme nějaké svoje závazky, máme povinnosti, máme nějakou jako odpovědnost, máme taky menší touhu riskovat a chceme naopak víc takový, jako by se dalo říct, jistoty a třeba plánování. A navíc ne každý na to má mindset. Ne každý chce žít epický život. Někomu prostě vyhovuje, když ta jeho životní amplituda žádný velký výkyvy nemá. To je samozřejmě úplně OK, ale tohle není můj případ. Můj život už v sobě nějaký epický prvky částečně má, možná jich i trošku celkem dost, ale já chci, abych bylo ještě víc. A jak to udělám? Jednoduše tím, že
Někdy budu častěji vystupovat ze své komfortní zóny, budu víc svobodný, budu víc riskovat, nechám se víc překvapovat a díky tomu samozřejmě budu zažívat možná víc failů, ale na druhé straně třeba taky víc winnerů. Ale tohle fakt není žádný návod nebo nějaký motivační video, jenom prostě tak jako přemýšlím nahlas a bohužel někdy to dělám a pak mám ještě tendenci to natáčet.